Máme za sebou první den festadu. Učili jsme se, jak zvládnout perspektivu, zátiší. Podobné, které vidíme tady. Schválně, věděli byste, jaký je rozdíl ve stínování matného a lesklého materiálu? Na tu kameru je to nádherně vidět. Všimněte si, že ten lesklý materiál vytváří ostré kontrasty. Ostrý přechod mezi stínem a světlem. A den jsme završili dějinami umění, od celkových přehledů až po barokní malířství.